Vítejte na mém YouTube kanále a dneska vám ukážu prvotní, jednoduchou a levnou ochranu pro vaši kameru GoPro 8 Hero Black. Společnost Ulanzi má široký sortiment výrobků a sem patří i přesné pouzdro pro kameru GoPro 8. Právě vidíte detailní fotky z rozbalení i to, jak je obal přesně tvarován pro tělo kamery. Tu můžete chránit samostatně, ale hlavní vtip je v tom, že pouzdro nejde úplně zavřít. Ať už máte kameru na monopodu, na trojnožce nebo na selfie tyči nebo na stativu, můžete ji okamžitě chránit po ukončení natáčení. Bez obav tak kameru nesete jen tak v ruce, hodíte ji do batohu nebo do auta. Šikovná, jednoduchá, praktická věcička, která se vyplatí koupit hned po koupi kameře, protože je to nejmenší, co pro vaši kameru, pro tu ochranu můžete udělat. Díky za sledování a zase někdy příště.